Hosta, vidíte u dalšího reálu. Dneska jsme tu zpátky s další epizodou internetové. Tentokrát bohužel už ne na internetu. Tentokrát už jen pomocí tady Flashpointu. To je tak depresivní. Ale tedy dneska si zahrajeme hru UFO Joe. Tohle to je pro mě epicky nostalgická hra, takže pojďme na to. Vlastně jede tady o to, že ty tady máš takovýho imzáka a ano, chápeme, máš tady takovýho imzáka a musíš se dostat sem, ale ta jeho loď se extrémně, a teď mi to, ježišmarja, dobrá, a můžeš vlastně takhle letět, ovládá se to zajímavě a pak tady máš ještě takovýhle tohlensto a můžeš tím získávat věci, ale to já jsem nikdy nedělal, protože jsem byl nevšený. Tak a vidíš, že já když narazím, podívej se na tu energii, jak se nám to dropuje neuvěřitelně hrozně. A to je, a ještě se nám palivo tady rychle vybíjí. Takže ze začátku je ta hra celkem jednoduchá, ale později pochopíš, jak se dostaneme dál, že to je velice hnusácká a těžká hra. A je neuvěřitelně neepická. Tak. Zatím to je jednoduché, ano, tak. Ok, pořád to není nic těžkého. Ani jednou jsme zatím nenarazili, mám pocit. Dobrá, tak. A je to. Bim bam. Takže a teď se dostáváme, teď jsme... Ojojoj, už jsme narazili. No to je jedno. Já... Ojoj, ne. Takže já si tady vezmu ovečku, takhle. Poslouží nám jako pro štěstí ovečka. Až se dostaneme nyní, se dostaneme do vesmíru. Tak, dostáváme se na měsíc, dámy a pánové. Takže tady je na nic gravitace. A už to tady začíná být těch. Tady máme nějakého imzáka, nebo já nevím, že je imzáka, ale když tady jen tak... To bylo strašidelné. Já takhle budu kroužit okolo toho, to je... Zdá se mi možná nejbezpečnější taktika, nebo asi nejspíš ne, ale dokázali jsme to a to je to hlavní. O ježišmarja, ještě zdám zpátky, počkej, aha, na to jsem zapomněl. Tak, nádhera, krása, ovečka nám hezky slouží, ale už to začíná být těžší, už to začíná být těžší. Že tady máme nějaké meteory, ne, naráží. Dobrá, všechno je v pořádku. Já bych si vzal jednoho tohohle jemzáka tady. Pro štěstí. Pojď sem ty. A máme tě. Tak necháme to takhle proletět. A nyní jedu sem. Tak, jednoduché. Level 8. Ok, už to máme skoro hotové z půlky tu hru. Že bychom dali epický no death run. Dobrá, opatrně. Tak. A teďka co? Ježiš, ono tohle jede rychle celkem. Takže opatrně. Tady to vypadá, že jsme celkem v pořádku, když... Zůstaneme tady uprostřed. Ano, proletělo. Tak teďka můžeme my proletět. Tak, easy. Jestli nyní vzpomínám, jestli se někdy tady daleko dostal. Možná, a ano, tady si na to ještě vzpomínám. Sem se dostal. Máte takový hezký art style, tahle hra. Ježíš, počkej. Pozor. Já takhle budu opatrně dodržovat rozestup okolo tady tohohle. Ne. Já se musím vrátit. Ježišmarja, to je strašidelné. Za chvíli zjistíš, co se stane, když umřeme, protože za chvilku určitě umřu. Dobrá, teďka máme přistát tam sem. Ok, já si vezmu imzáka pro štěstí. Nesmím nějak rychle, když narazím rychle, tak asi nejspíš umřu. Tak, a náš poslední tady checkpoint. Tak, easy. Mám pocit, že jednou jsem se dostal do té poslední planetu. Ojojoj, ještě tamhle nahoru. Počkej, my nemáme palivo vůbec. Tak teďka speedrun, tady jsem. Easy, uf, tohle to už je, já jsem neuvěřitelně nervózní. Takže, poslední level. Tady jsem se vlastně nikdy nedostal, mám pocit. To vypadá strašidelně, furt to tam padá. Dobrá, musíme si pořádně rozhlédnout, jestli nic nejede. A tam je ta planeta. Já myslím, že tady budeme asi v pořádku. Asi. Prosím, nenarážej do mě. Ježišmarja, to bylo ofous. Ach, ty hitboxy tady. Ojojoj. Dobrá. Tak, necháme to proletět. Ještě jednou, takhle. A nyní se vydám na epickou cestu. Tak. Ale to bylo celkem easy vlastně, no nic. Sem se nikdy nedostal, zrovna mám štěstí v tomhle videu, co se často nestává. Miniklik? Tady jsou lasery? Ježišmarja, co to je? Nebo na to nejsou lasery, to jsou nějaké elektrické, neepické? Ne, pojď sem. Já jsem si nevzal jim záka na štěstí, no nic. Bráma, ukazuje nám to tady, jak se to nabíjí. Ok, pojď, easy. Bude to neepické, když tady bude začne něco létat? Na to se netěším, ale tohle to je easy. Tak druhý level.
Mě by šokovalo, kdyby jsem tuhle tu hru dokončil. Ojojoj, teď to tady létá, rychlostí, tady světla. Dobrá, tady se nemusíme ničeho bát. Vidíme tady trasu, kterou krouží. Teď tady, easy. Okej, necháme to proletět. A teď můžu. To bylo ofous. Kdy vidíš, že my jsme na té dráze, jakou oni jezdí. To bylo těsné, to bylo hodně těsné. A my jsme tady. Juj. Okej, je mi to jedno. Nic si nevezmu. Tak, easy. Nevypadá to těžce. A jima můžeme normálně takhle proletět. To snad nemyslíš vážně. A jak vidíš, když umřeme, stane se něco neepického. Ano, přesně tohle to se stalo. Vážně se to stalo. Musíme to hrát od znova. Okej, pojďme tomu dát ještě jeden pokus. Jednokrát si ani nevezmu kravičku. Jsi mi ukradená. A nyní to budu speedrunovat takhle. To se nepovede dobře. Okej, ale vezmu si ovečku naštěstí. Ta mi pomohla minule, ta mi pomůže i teďka. Tak. A už jsme na měsíci. Easy. A tenhle ten cucátor, já nevím jak to nazvat, možná cucátor, protože tím cucáváš obyvatele. Tak ten můžeš využít i k tomu, abys zpomalil svůj pád. A je to rozhodně skvělé využít. Tak, Již cucátorem dáváme takový straight fly. 60. Nice. Je to překvapivě lehčí, než jsem si myslel. Protože už jsme... Ano, už budeme za chvilku zpátky na epické planetě. Okej, zpomal. Prozbál, ježiš. Okej, poslední jde. Tohle bylo těsné. A teďka už bychom měli být u tady tohohle toho ufounského ufa, nebo něco. Okej, spadneme, nespadneme. Nespadneme, ne. Okej. Všechno se daří celkem dobře. No, tenhle level byl překvapivě lehčí, než jsem si myslel. Proč má ale ten barák oči? To mě vážně šokuje. Tebe si vezmu. A tak ne, normálně ani energii nestratíme. Jak epické. Bo aspoň myslím. Ano, díka máme velice krásné přistání. Boom. Easy. Kde my jsme to minule umřeli? Ne, tady to ještě bylo v pořádku. Joj, tady to bylo těžké, protože tam přistaneme na té jeho... A týhle mě hned zabijou. Takže si musím dát veliký pozor. Easy. Tady jsme minule umřeli. Teďka? Nebo ne? Jestli nespomínám. Ne, tady jsme neumřeli, že? Okej, všechno je v pořádku. V tom dalším levelu jsme až umřeli. Okej, využijeme tady straight fly. A easy. Aha, ne, my jsme umřeli v tom minulém levelu, protože na tohle si nespomínám. Protože ono nás to spawnlo ve vzduchu, aha. Tohle nevypadá nějak těžce. Už nám to chce dát odpočinek tady. Tohle je opravdu jednoduché. Co nás tady čeká? Oči, to už je poslední level. Tak jo, to dokážu. Ne. Co to má být? Počkej, tam nemusím, aha jo, tam budeme muset přiletět, Dobře, nemusíme si tady pořádně porozhlednout, že to je nejtěžší level hry. Nejspíš. Tak? Ne, tak to se nepovedlo. Okej, zůstaneme tady. Teď se dropneme dolů. Tady neumřu. Jsem Gamingas. Nemůžu umřít. Tak, a tam je konec hry, předpokládám. Aspoň strašně doufám. Okej, paliva máme dost. Palivo je v pohodě. Tak, počkej, my máme 30 energie. Jak tohle udělám? Jako já bych se ho nemusel obávat nějak strašně moc? Tak jo. Let's go. Děláš ze mě prdel. No to ne. Tady? My jsme umřeli na tom, kde máme zůstat. Tam byla výhra. Tam byla vážně výhra. No tak jsem Gamingas, určitě jsem vás potěšil. Tak, teďka jdeme speedrun. To dáme za 10 minut. Tak, pojď. Já jsem tady ty ovečky nikdy nezbíral, ale... Přináší mi štěstí, proto pojďte sem. Jen díky vám jsem si dostal takovou dálku, pojďte sem. Ano, a ještě si vezmu přesně tebe, Emzáku. Ty jsi mi taky určitě pomohl. Já doufám, že aspoň konec téhle hry bude stát za to. Tak ty si ještě vezmu. Okej, to nám vzalo překvapivě méně energie, než jsem očekával. Cože? No to nemyslíš vážně, když to spadlo přesně na tu platformu, to by nemělo, tam bychom měli být v bezpečí, ne? Ojojoj, to jsem úplně podělal. Ne? Okej, aspoň si vezmeme ovečky takhle. Je to, že ta velká exploze nezničila tu ovečku. Tak, mám ovečky, ještě tebe si vezmu. Proč mě ta vlajka takhle ničí, jedině z papíru, ne? Ne? Bože, já to tak nenávidím. Já si vezmu obě dvě krávy. Chci vidět, jak se mi podaří tentokrát dokončit hru. Ojojoj, krávy, koho zajímají krávy? Okej, tentokrát si vezmu tohodle Emzáka. Jestli ty budeš dobrý.
můžeš chillovat s ovcemi, epické, ale já ti přinesu i kamaráda. Ježišmarj, vezmu ti tady i kamaráda. Tak pojď. Ojojoj, počkej. Ne. Teďka, v pořádku všechno. Půjdeme úplně přesně na střed, aby mě to... Ježiš, ne! Okej, já jdu pryč. Mě nezajímá nic, protože já jdu pryč. Tak, easy. Pojď. Uf, tohle bylo těsné. Okej, jsme zpátky na růžové planetě. Pěkně gej, dle mého názoru. Okej, ještě si vezmu tebe, ty divná kulatá hruško. Jablko je vlastně taková kulatá hruška. Okej. Tohle to je jeden z nejhorších levelů. Já bych možná vyletěl úplně takhle nahoru a dropl se v ten správný moment. Ještě jednou tě nechám přeletět. Tak a teďka se dropnu. Pojď! Ano, máme to dobrý. V pohodě. No tenhle level je překvapivě jednoduchý. Okej, ještě proleť. Tak, easy. Okej, předposlední level. Jo, to mě spawne tady ve vzduchu. Jo, tenhle byl taky jednoduchý. Až ten poslední je extrémně hnusácky. Dobrá, přeleť ještě jednou. Easy. Vezmu si aj ty hrušky, ty už vypadají jako... Ježišmarja. Vypadají, chtěl jsem říct, jako lidské nosy. A je to pravda, vypadají jako lidské nosy. Och, no to snad není možné tady tohlensto. O bože. Okej, poslední level. To dáme. Jsem gaminga, jsem profi, hráč, her, gamer. Okej, tak pojď, přistaneme tady. Tak, dobrá, jak na to půjdeme? Takhle na to půjdeme. Tak, pojď. O, můj bože, počkej. Tak, dámy a pánové, jsme na konci, je tam nějaká... Co? Ahem, můžeme... Počkej, level 16? Okej, já si ale vezmu ještě tyhle ty emzáky. Můžu si vás vzít? Můžete se hýbat? Proč tam jsou oči? Oho, byl tam skrytý emzák. Já si ještě vezmu tebe emzáčí trole. Och, abych tady ještě neumřel, to by bylo neepické. Tak, tamhle je ještě nějaký červený hnusák. Vyčistím tady, vymítím tady přistěhovalce. O, okej. Takže, dokázali jsme to. Tak co? Domov, sladký domov, jsi příjemně přivítán po tvé cestě na daleká místa. Emzáci, které si unesl, poskytnou tunu zábavy v lokální zoo. Okej, to je epické. Oho, ovičky. Dobrá, well done. Máme to, high scores. O, ty už se nejspíš nenačtou. Jak depresivní. Dobrá, a to je konec. Jedna z zase z mých nostalgických her. Na tuhle hru si krásně vzpomínám dohraná. Já doufám, že jsi si užili šňůru. Uvidíme se u další videí. A čau.